Dobrý den. Vítám všechny příznivce robotu VEX. V páté lekci si ukážeme, jak ovládat elektromotor a řídit podvozek robota. Pomocí motoru budeme zvedat rameno robota a spuštění ramena ukončíme stiskem tlačítka. Po spuštění aplikace ModKit přetáhneme na pracovní plochu v okně robot bloky tlačítko a motor. Senzoru i motoru přiřadíme port. V horní liště klikneme na ikonu Blocks a otevřeme kartu řídící jednotky. Program začneme blokem při spuštění, pod něj připojíme blok Checkey. Z boční lišty přetáhneme na plochu blok Přenos. Klikneme na šipku v okénku vedle nápisu. Otevře se okno Přidat novou událost. Do políčka Přidat novou událost zapíšeme text Moto. Blok Přenos bude odkazovat na část programu, který vytvoříme na kartě Motor. Klikneme na kartu Motor. Z boční lišty přetáhneme na plochu blok při spuštění, klikneme na šipku vedle nápisu Start a v otevřeném okně vybereme název přenosu Moto. Dále z boční lišty přetáhneme a připojíme blok Nastavte rychlost. V otevřeném okně vybereme hodnotu 25%. Stejnou hodnotu nastavíme i v bloku Nastavte maximální výkon. Dále připojíme blok Roztočit, ponecháme směr vpřed, hodnotu stupeň změníme na 180. Je potřeba si uvědomit, že o 180 stupňů se otočí hnací hřídel motoru, nikoli hnaná hřídel otáčející ramenem robota. Úhel otočení hnacích hřídele závisí na převodovém poměru ozubeného převodu. Blok přenos připojíme společně s dalším blokem Checkey k programu a vytvoříme další blok přenos s názvem Moto 1. Na kartě Motor vytvoříme další část programu tak, že v bloku při spuštění vybereme název přenosu Moto 1. Z boční lišty přetáhneme a připojíme podmínku Jestliže jinak. Do podmínky umístíme blok tlačítko stisknuto. Jestliže je tlačítko stisknuto, je v podmínce blok stop, který zastaví motor. V části jinak je vložen blok roztočit, směr vybereme zpětný. Na plochu přetáhneme cyklus navždy a podmínku jestliže jinak vložíme do nekonečného cyklu. Řídící jednotka povolání přenosu Moto 1 bude kontrolovat, jestli není stisknuté tlačítko, jinak otočí motorem. Tento cyklus se opakuje až do stisknutí tlačítka. Program nyní nahrajeme do řídící jednotky a vyzkoušíme. Přepneme se do okna robot a smažeme bloky tlačítko a motor. Z boční lišty přetáhneme blok hnací ústrojí neboli podvozek. Ten má dva motory. Motor vlevo vzadu obvykle nastavujeme na port 1, motor vpravo vzadu na port 6. V okně Blocks klikneme na kartu hnací ústrojí. Na plochu přetáhneme blok při spuštění, pod něj připojíme blok Nastavte rychlost pohonu. Hodnotu nastavíme na 40%. Podvozek pak bude lépe zvládnutelný. Z boční lišty připojíme blok Řídit, ponecháme nastavenou hodnotu vpřed a hodnotu délky dráhy nastavíme na 100 mm. Program nahrájeme do řídící jednotky a vyzkoušíme. Ve videoukázce uvidíme ukázku řízení motoru.